Vítejte do dalšího pokračování Atlety Longevity, podcastu o sportovní dlouhověkosti. Já jsem Michal Cvetanov a jsem vaším průvodcem světem lidí, kteří odmítají přijmout věk a životní překážky jako faktory, určující jak dlouho a jaké budou podávat sportovní výkony. Právě naopak, využívají své zkušenosti proto, aby zůstali dál na špici. Ať je ta pomyslná špice jakákoliv. Tu si určuje každý sám. Než se pustíme do dnešního rozhovoru, chtěl bych vás pozvat na svůj web atleticlongevity.life, kde najdete všechny rozhovory s mými hosty a kde si v blogu můžete přečíst články o sportovní dlouhověkosti. Partnerem Atletic Longevity je Komra, rehabilitační technologie 21. století, která šetrně a spolehlivě regeneruje tkáně, svaly, orgány a veškeré přirozené funkce organismu. A pomáhá tak například s překonáním zranění, bolesti, únavy a vyčerpání. Více se o Komra dozvíte na mém webu atletyklonživity.life v blogové sekci. A nyní se můžeme vypravit do dnešního dílu. V čem jsou si podobné výkony elitního vojáka s těmi u vrcholových sportovců? Na to bych dnes chtěl dostat odpověď od Stanislava Stano gazdíka Čecha, který sloužil přes 15 let ve francouzské cizinecké legii a který ve svých výkonech jako elitní voják vynikal vysoko nad mnoha jinými. Přijímacím procesu, který podstoupil v roce 91, se z 54 nových legionářů umístil desátý a dostal se k prestižní jednotce vysadkářů. Později jako první člověk z východní Evropy i do úzké jednotky nejlepších z nejlepších. Dobrý den Stano, vítám vás do Atletic. Longevity. Dobrý den, děkuji za pozvání. Já děkuji, že jste pozvání přijal a moc se těším na rozhovor. Stano, vy jste musel při nástupu do legii být ve vynikající formě. Tak můžu říct, že ano, jelikož sportuji už od pěti let. Takže jsem neustále v pohybu a vlastně já nejsem oděl do cizeckých legích, tak jsem vlastně skončil i českou armádu. Takže jsem byl u vojska, to mě docela bavilo, chtěl jsem pokračovat dál. Jak už jsem se zmínil několikrát na různých sociálních sítích, nechtěli mě dál administrativní šikanáno. tak jsem hledal, kde bych se mohl uplatnit a našel jsem obrázek, když cizinecká legie odlítala vlastně do Kuvajtu v 91. a bylo napsáno, že cizinecká legie, výsadkový pluk, speciální jednotka, tenkrát se jmenoval ještě Krab, takže letí do Kuwaitu, tak jsem si řekl, speciální jednotka, cizinecká legie, výsadek, tam chci, tam se musím dostat. A Krásný. A, zved, a šel jste do toho? Zvedl jsem kotvy a jel jsem. Z čeho všeho vás zkoušeli, když jste nastupoval? Tak první vlastně přijímač je v každém velkém městě ve Francii náborové centrum, středisko, kde se uchazeč může, když to má pozičně, jakoby geopozičně co nejblíž, takže pro mě bylo nejblíž Strasburg. nasledl jsem že do vlaku, přijel jsem vlakem, zaťukal jsem na dveře tam řekli, jestli mám, musím se nějak prokázat svou identitou, pas nebo občanku. V té době ještě pas, takže ukázal jsem pas. Člověk tam má nějaké takové základní zdravotní prohlídku, to znamená kouká na zuby, celkový stav, mm -hmm. nic je důkladného, jenom takové. když to řeknu, povrchní. Pak nějaké takové rychlé psychotesty a člověk vlastně tam, my jsme tam byli tři dny, než jsme byli vlastně odeslání do Aubáň, kde je vlastně generální ředitelství cizínského legie, to je asi 24 km od Marseille na jihu Francie. A tam je vlastně všechno začíná, všechno končí. Uh -huh. uh -huh. A ty zkoušky, které jste podstoupili, jakým způsobem, jak funguje to síto? A to síto můžu říct, že i dnes a vlastně po, celou, po celé deset, desetiletí a vlastně uh, už několik let... 30, 40, mm -hmm. je vlastně celou dobu opravdový zájem o tu cizinskou legii. Je tam 7 až 10 zájemců na jedno místo. Mm -hmm. To znamená, Francie má třeba jedna, dva zájemce na jedno místo, ale cizenská legie po celou dobu má 7 až 10 zájemců na jedno místo, takže je ještě ho vybírat. A máme tam pět základních bodů, to znamená, že tam jsou zdravotní testy, fyzické testy, pak je tam psychotest a dvě, když to řeknu, popovídání si s bezpečnostníma složkama. Slengově si to říká gestapo, kde jsem já vlastně poslední dva a půl roku dělal a vybíral jsem takhle z mm -hmm. cizenských legích 845 lidí jsem vlastně takhle měl proti sobě. A tam je, že člověk od narození až do příchodu cizenské legie chceme vědět o tom člověku vše, co byl, kde byl, co mm -hmm. dělal, jaké má školy, co by chtěl, když to řeknu do budoucna, dělat. A ty fyzické uh, parametry ty zkoušíte jak? Jsou to nějaké. Fyzické jsou, jsou dané parametry. Samozřejmě, když já jsem se přihlašoval, tak se to trošku změnilo. Ubralo se to, protože víme, že v dnešní době mládež je líná, není fyzicky, když to řeknu, zdatná. Takže legie se na to přizpůsobili, jo? No, museli se přizpůsobit, mm -hmm. protože se stalo potom v příjmači, že byly několikrát dlouhé běhy, což se běhá mm -hmm. hodně v legích, a bylo tam několik infarktů a mm. zemřeli tím mladí i při běhu. Jo? Takže... Šéfové si řekli, musíme přibrzdit, musíme dát, samozřejmě je to trošku jiný než ve francouzské regulární armádě, ale i tak se legie musela prostě přitáhnout ty, ty opasky a museli to prostě dát trošku změrně ty testy. Takže ten přijímač, tak běh jste teď říkal? Tak je tam a to je jako by základní. Tam je člunkový běh. Uh -huh. Jsou tam nějaké trakce, nějaké e, abdo, to znamená na břicho. Uh -huh. A myslím, že to je vlastně všechno. Uh -huh. To je uh -huh. jako ten první, když to řeknu, náhle toho jedince nebo toho zájemce, jak na tom je. Pak jsou Jasně. psychotesty, to znamená, jestli ten člověk je schopný a pak je jo. A přijímač to je úplně o něčem jiným, tam to je prostě už tom konceptu toho výcviku mm -hmm. udělat z obyčejného člověka vojáka. A to je, to je ten přijímač, kde vy jste se vlastně dostal jako na to desátý místo, jo? To ano, je to ten je proces, vlastně přijímač, když to řeknu, jak to je, tak v Aubáni, to je ředitelství, to je první regiment. Uh -huh. Z prvního regimentu se jde na čtyři měsíce do čtvrtého regimentu, uh -huh. to je výcvikové centrum cizinecké legie, to je vlastně nedaleko Toulonu, uh, Toulouse, pardon, se to jmenuje, a to je vlastně škola, tam jsou uh, různé ty kvalifikace se tam dělají, člověk i v průběhu své kariéry se tam vrací a zase odjíždí Podustovnícká škola tam je, mm -hmm. ještě s tím má takovou odnož v Montpellier, tam je vlastně vojenská vysoká podustovnícká škola, ale všechno se děje ten přijímač tam s tím, že první měsíc branec neboli zájemce odjede na farmu kde vlastně se seznamuje hlavně francouzský jazyk, protože tam oficiální jazyk je francouzština, všechno mm -hmm. ve francouzštině. My jsme měli i mezi sebou, mezi nás tam bylo pět čochoslováků, tak jsme měli zakázané mluvit svým jazykem, aby jsme se naučili, což vlastně zpětně si řeknu, že je dobrá věc, protože člověk mluví nebo se snaží komunikovat v té francouzštině. Je to psychicky hodně náročný, protože já, když jsem udížil, tak jsem uměl jenom jednu větu francouzsky a to bylo pchase, na terasy. <laughs> Takže neuměl jsem nic vůbec, ale nebál jsem se, šel jsem a vlastně průběžně jsem čerpal e, to, co mi Legie nabízela. Mm -hmm. Takže oni si vás pak dají do formy v podstatě. Jo, tam záleží na to, mít nějaký základní předpoklady, a pak... no, člověk nemusí mít žádné předpoklady. Ono to je vlastně nejlepší, protože člověk, když nemá předpoklady, tak se nemusí předělávat. Mm -hmm. Člověk má nějaké maníry, každý má, jestli to je česká armáda, ruská, polská, americká, každý má něco prošel a vlastně to je to, proč bych to dělal, když já jsem to dělal jinak. Takže tam je to, že kdo nemá předpoklady, tak je takový čistý, čistý papír, ale když si jenom píše na něm, jak, co, kdy, proč dělat. Takže je to takové, mm -hmm. řeknu, jednodušší. Jaký byly ty první okamžiky, když jste, když jste nastoupil, když vás přijali, tak určitě radost, předpokládám, ale jak jste se vlastně jako nějak potom stotožňoval s tím prostředím? Jak říkám, já jsem to bral. Samozřejmě byl jsem šťastný s tím, že mě vzali, protože šance tam byla, ale taky víme, že 7 z 10, takže mm. byla taky velká šance, že mě nevemou z důvodu, nevíme to, oni nikdy nezdělují, proč nevemou toho jedince. A těšil jsem se vlastně, co mi ta legie bude přinášet. Jo? Každý den bylo něco jiného, každý den člověk čerpal. Bylo to prostě, člověk se nenudil. A oproti, když jsem skončil naši armádu, tak samozřejmě tam byla velká nuda, protože člověk nic nedělal vlastně ani netrénoval, nebyl tam žádný koncept, nebylo to prostě v těch osm, já jsem nastoupil 89, 91, a vlastně bylo to takový nutný, jo, to byly hmm. zabité dva roky, se nedivím, že hodně lidí poté nadávali na ten systém, že to je to zbytečné, aby mladý člověk, mladý muž odešel do armády, protože se tam vlastně nic nenaučil. A to můžu říct, že v Legii se nestává, protože od samého začátku tam člověk na sobě pracuje, Učí se hodně nových věcí, učí se jazyky, učí se poznávat eh, techniku vojenskou, učí se zpívat, učí se pochodovat. Někdo s tím má problém, někdo ne, ale člověk potom učí se hodnoty, učí se kamarádství. Mm -hmm. Je to strašně hodně, co člověk se naučí už třeba za tu krátkou dobu. Na to jsem se chtěl zeptat, jaký, jaký jsou ty hlavní oblasti, ve kterých je ten voják připravován, a když se zaměříme na ten výkon, který je potřeba, aby podal jako elitní voják, jaký jsou ty hlavní oblasti, na které probíhá trénink, příprava? Jasně, já to vemu tak, když to řeknu trošku, stáneme, protože ono to je docela objemné téma. Ano. Ale když to zjednodušíme, tak a to je to vlastně i, co já učím v dnešní době je, co jsem se naučil, co mi legie vlastně, vlastně dala, je to, že první velký bod je tým. To znamená, všechno se děje v týmu. Individualista v tom systému nemá absolutně žádnou šanci. Mm -hmm. A proto vlastně je i to, že člověk, který je slabý nebo si nevěří různé důvody, tak prostě z toho týmu vypadne. My za, když to řeknu, za mého působení v tom přijímači bylo taky hodně slabých jedinců, jestli to byli Francouzi, Poláci. Od nás tam, myslím, jsme vydrželi všichni, takže nikdo neutek. A kluci prostě to nezvládali a utíkali. Mm -hmm. Vlastně dezertovali, utekli a pak třeba kolikrát je, že někdo uteče a po, po roce řekne: A ah, já bych chtěl na zpátek, protože ty hodnoty tam byly a já jsem byl hloupý, že jsem odešel. Jo? Tak každý si potom má nějakou tu svoji cestičku. Má šanci se dostat zpět? Už je to těžké, protože člověk jak jednou uteče, tak vlastně dá se říct nemá šanci. Jo? Mm -hmm. Nemá šanci, protože dezertér, jak se říká, jednou ten člověk ukázal, že je slabý, mm. slabý jedinec nebo slabý element a legie už si říká, proč však máme dalších osm zájemců, takže zbytečné se tady s tímto zájemcem, když to řeknu, zabývat. Jak dlouho je potřeba, aby člověk byl vycvičený na tu úroveň, kdy už může jít do akce? Tak ono, myslím si, že z mého pohledu a zpětného, když se, já jsem měl už nějaké zkušenosti v armádě, když to řeknu, jezdil jsem, protože my jsme neměli, armáda v té době neměla žádné nasazení možné, takže my, já jsem jezdil na průzkumné hlídky, vlastně byl jsem i nejlepší průzkumník východu slovenského kraje, což mi bavilo už tenkrát soutěžit a závodit a prostě ukázat, že něco asi ve mně je. Takže člověk na sobě pracuje, ale v té legii je to trošku jiným směrem. Tam nejsou závody a člověk vlastně od samého začátku, protože když tam má třeba nějakého seržanta, když se koukne na jeho uniformu, když je třeba nějaká slavnost a vidí třeba, že má nějaké dekorace a nějaké zkušenosti za sebou, tak si řekne, to není žádná teorie, to je praxe. Ten člověk byl na bojových misích, ten člověk učí už to, a vlastně, když to řekneme, i já používám tuhle zvětu, je, mohli bychom se učit třeba něco 20 let, ale my vás to učíme za měsíc, protože tam jsou ty zkušenosti, které my jsme začer, načerpali za těch 15-20 let. Že to je vlastně jenom to potřebný, co, když to řeknu, ten člověk potřebuje k tomu, aby splnil rozkaz a vlastně my se je vždycky splněná, tak když se všichni vrátí domů. Mm -hmm. jo, takže mm -hmm. tak to je postavený a tak to je nastavený a v tom je můžu říct i ta jedinečnost té cizenské legie. Mm -hmm. když, se, když se vrátíme k tomu porovnání toho vrcholového sportu s těmi s tou přípravou elitního vojáka v, jakých, v jakých, nebo kolik času je věnováno ty fyzické přípravy v, v legích? Tak můžu říct, že člověk, když se už probudí, tak už je vlastně ve fyzické přípravě. Mm -hmm. To znamená, že tam je, běží se na oběd, běží se z obědu, běží se na nástup, běží se z nástupu. Uh, jo, ta příprava prostě i toho mladýho je tak, aby tam byla taková, když to řeknu, ta robotizace toho, že člověk si neříká, teďko musím někam jít. Mm -hmm. Jo, ne, to je prostě teď jdu, teď písklo, teď musím vyběhnout, teď to musím udělat. To je to, co mám já, tu větu dobrovolně naplno každý den. Samozřejmě ten člověk si to tam neříká individuálně, samozřejmě každý jsme jiný. I v té legii v dnešní době cizinecká legie má 188 národností. Jo, to znamená, že tam jsou lidé z celého světa, musíme si je rozumět, ale hlavní body není tam politika, není tam náboženství, Vůzovka, protože oficíři, ti jsou křesťané, takže ti tam, když to řeknu, mají jakoby tu náboženskou, ale oficiálně pro legionáře není ani politika, ani náboženská, když to řeknu, jakoby eh, ta eh, možnost, protože by to víme, jak to je v dnešní době, tak by to mohlo dělat nějaký problémy. Mm -hmm. A to prostě legie řekla už od samého, chceš jít do legie, ale nebudeš moci se třeba modlit, nemůžeš moci chodit do... Souhlasí s tím? Ano, tak člověk může. Pokud tím, s tím člověk nesouhlasí, tak prostě legie ho neveme. A to, co si člověk dělá ve svém volném čase, je na každém jedince. Mm -hmm. Dobře, takže to je to... Je to... Běhání. Já jsem pochopil z nějakého vašeho blogu, kde jsem četl uh, nějaký články od vás, že um, vlastně já jsem si tady napsal, že jste mm. uběhl až 200 kilometrů měsíčně v legích, takže už vlastně jako nějaký běhání pro vás to úplně automaticky, jak jste říkal, mm, tak, že jste běhali všude možně. Je, jasný, jasný. Na oběda, z oběda a tak dále. Já třeba, jak říkám, sportoval jsem od pěti let, že hrával jsem závodně fotbal a hokej na docela dobré úrovni a taky letní příprava běhat, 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 běhat. Já říkám, ale mě nebaví běhání. Každý že bych chtěl jenom hrát že jo, a, a prostě jít s tím, e, na ledě s tím pukem, ale člověk prostě pak si uvědomí, nebo já teď zpětně, dneska mi je 1,50 a vlastně zpětně běhám, když teď v květnu jsem říkal, se docela nudím a potřebuju nějaký nový cíl, tak si říkal, ale budu běhat každý den a chci uběhnout 200 km za měsíc. Tak jsem běhal každý den 6, 10, 15, 20 km, 4 km, protože jsem běhal se synama a vlastně za ten měsíc, za ten květen jsem uběhl 206 kilometrů. Jo, a člověk je vlastně zase nějakou ctižádost, prostě říci nějaký cíl a prostě běha. Ale teď v dnešní době už neříkám, že musím běhat, ale já říkám, tělo to potřebuje. A já když si jdu zaběhat, tak není o tom, jaký čas mám, ale mi musí napadnout nějaká myšlenka. Já si pročistím hlavu a mám tu filozofickou, když to řeknu, vizi toho, že třeba běžím a řeknu kanička odbo, co to znamená. Člověk, když je mladý, skočí dolů zavážet kaničku, pak je starší, tak má sucháče, pak už je takový lenivější, tak má pantofle, že a pak vlastně už ani ty boty nenosí, protože je tak línej a přes pupek se neohne, že prostě je to nás. Takže e, leg je taky co naučí, ale to si každý musí sám vzít, když to řeknu jakoby na své tělo, je disciplína. Jo? Já v dnešní době, když cokoliv udělám, ráno vstanu z postele, první, co udělám, nedělám nic, skočím z postele, udělám si hned 50 kliků. Jo, že prostě člověk, aby se hned napumpoval tohle, pak si vypiju citronovou šťávu, udělám si že, nějakou snídaní, to, ale je to nějaká disciplína, je to udržová. Já už v dnešní době na to, když se vrátíme, co je, jak je rozdíl mezi vrcholovým sportovcem a legionářem, tak si říkám, že vlastně legionář musí být vrcholový sportovec, protože ten sportuje celý den. A jestli povinně, nebo nepovinně. To znamená, že když třeba já poté, jak jsem byl už podůstojník, tak jsem bydlel ve městě, to jsem měl 7 kilometrů z kasáren do města, tak jsem jezdil ráno na kole. Ráno člověk přijde, má nástup, jde zase běhat 15-20 kilometrů. Jo? Po běhání dělá svoji zase nějakou aktivitu, bude střílet, jo? prostě každý má svoji specializaci a ten všestranný výcvik. Po obědě já jsem závodně boxoval, tak jsem šel ještě boxovat, protože jsem si trénoval, no a večer jde člověk zase na kole domů, že? Takže já tak to bylo, když to řeknu, celý den a potom člověk už si neříká, kolik naběhal nebo kolik je otrénoval, to prostě kolik si zaplaval, kolik ujel na kole, to je prostě člověku to chybí. A já, když jsem přišel potom do speciální jednotky, tak člověk, když vyběhl že jo, ráno, tak hned se mladí tak energie, hned jsme by běželi rychle a byl skvělý, jak ti staří, wow, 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 wow. A říkám, co je, co je, jo, my jsme naftáci, dýzel diesel, diesel, a říkám, jaký diesel, jaký benzín, co to je, a říkal benzín, vy startujete hned, ale my budeme dříve v cíli než vy. je pravda, že třeba po 15 kilometrech, tak jsme, když to řeknu, jakoby propálili ten start a kluci ke konci, že jo, starší, ti už tam byli třeba 12, 13 let speciální jednoty, že jo, už speciálních jednotek, že už věděli. už věděli a to je právě ta nafta, že oni se zahřívají pomalu, ale pak mají dlouhou výdrž. A to člověku dojde až po určitém věku, musí si tím sám projít. Vy jste zmínil, že jste boxoval závodně. To bylo během té doby, co jste byl v těch legích? A no, já, já jsem vlastně tím? začal, já jsem dělal, když to řeknu, na vojně jsem, nebo před vojnou jsem začal docela pozdě s karatem. Na vojně jsme vlastně s kamarády, že ti byli boxeři, tak v těch 80. a nebylo ještě tolik, jaké v dnešní době nebyl internet, nebylo tolik možností, tak jsme začali vlastně dělat takový kickbox. To znamená, já dělal karate, kluk kamarád dělal box, tak jsme to začali, když to řeknu takhle, kombinovat. A když jsem přišel do legii, tak vlastně první uvítání, když jsem přišel už do druhého repu, vlastně na Korziku, na Kalvi, tak vlastně tam je první takový cyklus, že člověk s celou svojí zátěží a bať toho a má, že, tak udělá kolečko toho regimentu, to docela, docela velký regiment. A my, když jsme vlastně vlezli vstupní bránou a teď jsme řekli, OK, tak jdeme první do autoparku a když jsme přicházeli, to píšu i ve svých pamětích 15 let cizinecké legie, co se napsal, tak přišel jeden vysoký, dvoumetrovej a jeden menší, ten měl asi tak 1,65 m. A ten malý vyskočil tomu velkému dvoumetrovému, ještě asi o půl metru nad ním, dvakrát kopnul kolem hlavy a dopadl na zem. Tak já jsem si řekl, jsem tady správně. a to byl vlastně Dominik Orvuc a to je ten, co vlastně i s Vandamem točil a teď to je docela velká hvězda v Hollywoodu a byl to skvělej, skvělej borec v Kionkušinka a vlastně v těchto bojových, bojových sportech. A tam mě to nakoplo, že bych chtěl, když to řeknu, dál se posunout v tom. Já jsem dělal kickbox, americký box. A strašně mi to bavilo. Takže já všechno, co jsem měl volný čas, tak jsem chodil prostě trénovat ještě navíc. Takže vy jste vlastně si rozvíjel dál ty schopnosti mimo legie chodil jste tak dostatečně na tréninky? Tak my jsme měli, protože každý každý regiment cizenská legie má uh, uvnitř, protože legionáři nemůžou úplně volně opouštět kasárna. Na to jsem se právě chtěl zeptat, protože jste říkal, že jí bydli, že jste bydlel potom, vlastně mimo. Potom ty to je, když je člověk legionář ještě speciálně u vysátkového pluku, tak my máme, dá se říct, pohotovost 24 hodin, mm -hmm. kdyby se cokoliv ve světě stalo. To znamená, že my jsme za mé doby jsme nemohli ani opouštět město. Když jsme chtěli opustit město, tak jsme museli požádat a museli jsme dostat svolení, že jsme opustili město. A vlastně ty regimenty jsou, nebo kasárna jsou vytvořeny tak, aby ten člověk se tam nenudil. Takže jsou tam různé oddíly, člověk se tam může, prostě Každé období má e, jinou, jinou tu strukturu, ale za mé doby tam bylo střelecká, e, bojové sporty tam byly, fotbal tam byl, rugby tam bylo, volejbal tam byl, házená tam bylo, jo, prostě plavání, jízda na kole, prostě e, celou dobu. A člověk e, paradoxně makal na sobě každý den a ještě měl toho málo, tak si ještě přidával. Mm -hmm. Takže mm -hmm. každý dělal to, nebo mohl dělat ve volném čase kulturistika, že jo, posilování, jo, a... Mohl dělat to, co prostě si chtěl vyzkoušet anebo to, co chtěl, v čem se chtěl zlepšit. Protože já jsem viděl na vašem webu fotky, kde jednak samozřejmě jste vypadá hodně ve formě. Pořád. Vidím, že máte formu, ale to asi prostě každý předpokládám, voják v legích musel, musel vypadat dobře a mít dobrou formu. Ale. Měl jste, měl jste fotku, kde jste vlastně dělal roštěp a, a různé podobný výkony, které nejsou, nejsou běžný. No na to člověk musí mít opravdu trénink, dlouhodobý trénink. Tak proto mě zajímalo, jakým způsobem jste mohl právě se tomu věnovat a rozvíjet se dál. Když jsem pochopil, že byl jedná. Já vnitř. jsem vlastně v legích měl i na starosti, protože kdy, když jsem bojové sporty, dá se říct, dělám dlouhodobě už teďkom přes, můžu říct, přes 30 let, možná i víc. A vždycky mi to bavilo, vždycky mi to fascinovalo. A když jsem kamkoliv jsem přišel, tak viděli, že jsem prostě, že mi to baví, že mám asi v tom i technickou vyspělost, takže mi většinou brali jako nějakýho trenéra, řekl, pojď stanou, ukáž nám to, ukáž, nauč. A já jsem vždycky byl takový, že první se musím já dokonalit. Když jsem začínal boxovat, jsem říkal, to je hezký, ale chtěl bych taky, Získat nějaký ten pásek, že jo? pak jsem získal černý pásek, pak jsem získal eh, různé ty stupně technické, že jo? třetí daný tohle, ale pak, když jsem byl v terénu a jsem si říkal, teď, kdybych měl zlikvidovat toho strážního a mám 30 kilo na zádech, já tu nohu nezvednu. Takže člověk se zase posouval dál a říkal: Já potřebuji systém, na to už jsem byl ve speciálních jednotkách, když jsem si říkal, že potřebuji systém, který mi bude adekvátní, který mi pomůže v tom terénu. Mm -hmm. Kickbox by mi nepomohl, že jo, tam ze zbraní neudělám vůbec nic. A právě proto člověk potom začal na sobě pracovat a že sport a ulice, nebo sport a terén, je úplně rozdílná oblast, je to úplně něco jiného. A v té době jsem poznal uh, styl penčak sila, to je Indonésie, Malajzie, ty kořeny tady toho a to je boj partizánů v džungli. Ale tam to bylo všechno od pasu dolů a to stačilo. A říkám, to je tohle. Takže zase v tom jsem se, jezdil jsem do Paříže, tenkrát ještě za, uh, za mistrem, který vlastně to taky uh, pro bezpečnostní složky rozvíjel tenhle styl. A strašně mi to bavilo, ale hlavně ono to bylo strašně i funkční pro tu jednotku, že to bylo efektivní. Jo, ta efektivnost a funkčnost je důležitá, když je člověk potom někde v nouzi nebo musí řešit nějaké konflikty. Tohle je fyzická příprava. Vedle té fyzické přípravy, jak sportovec, tak i letní voják musí na tom být dobře i mentálně. Jakým způsobem vás připravovali po psychické stránce? Ta psychická, můžu říct, že ten výcvik specifický v cizenské legie vždycky obnáší základní body. Jak fyzická, tak mentální, tak týmová. Jo? Je tam prostě, není jenom to, anebo tohle. Ono to prostě nefunguje. Protože člověk, když běhá a třeba nikdy neběhal a z ničeho nic musí běhat 30 kilometrů s plnou polní, jak my jsme třeba, já když jsem dělal test, do vstupní, vstupní testy do cizínské, do speciální jednotky, tak jsme měli 30 kilometrů s plnou polní. Vždycky řekli, běžte co nejrychlejší. A jaký je limit? To není limit, nevím, běžte co nejrychlejší. Tak my jsme vlastně běželi, já jsem vlastně 30 kilometrů s plnou polní a na korzice je docela valitý terén, to znamená, že tam vlastně jsme vyběli, tak jsme šli do kopce a poslední, posledních 15-14 kilometrů jsme šli z kopce zase, člověk si říká, že je, to bude z kopce. A tam bylo to, že člověk viděl ty kasárna, oni se nepřibližovali. Jo, jak psychicky a mentálně. To znamená, že běhat s plnou polní 30 kilometrů z bodu A do bodu B za určitý čas a člověk, když to potom uběhne, já jsem to poprvé běžel za 2 hodiny 37, kamarád potom, když jsme byli ve Francii na ty celostátní stáži speciálních jednotek, tak vlastně udělal rekord, udělal, uběhnout to za dvě minuty 17 minut. To byl jeho Afričan a to bylo, člověk běží, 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 prostě ví, že a teď, co je skvělé, že člověk ta mentální, když člověk doběhne za určitou dobu, pak třeba řeknou, že limit byl 4,5 hodiny. Jo, ale člověk prostě chce být nejlepší a ta motivace, jo, ta ctižádost a tohle, a člověk doběhne do cíle a teďkom šéf řekne, no jo, ale teprve teďkom všechno začíná. Aha, aha. To je to, že tam aha. je ten mentální, ta síla tady toho, že člověk, protože těch 30 km je daný, že když je třeba nějaký konflikt a člověk se musí eh, extraktovat, jakoby utíct z toho eh, chyceného, nebo kde nás eh, nepřítel když to řeknu překvapil, tak právě potom perimetr 30 kilometrů je strašně velký, tak proto je 30 kilometrů vlastně uniková cesta. toho, té, té jednotky, jakékoliv jednotky. Tak člověk se musí rychle přesunout, nesmí ztratit batok, nemůže nic zahodit, jo, protože to bude potom pokračovat a potřebovat v dalším boji tak v tom je ta síla a ta, ten rozdíl mezi sportovcem, ten když uběhne 100 metrů nebo 5 kilometrů, no tak co, tak vyžede do sprchy nebo že si dá nějaký jonťák nebo tohle, ale v legích, když to řeknu, tohle se nepoužívá, to jsme zažili taky, když jsme byli kolikrát s americkou armádou na různých misích a, a tréninkových, když to řeknu, období, tak vlastně eh, a taky všechno velcí chlapi, ale když měli snídaně ve tvaru účka, tak naproti bylo vždycky proteiny, vitaminy, tohle. Levá strana takové ty francouzská kuchyně a pravá strana taková všestrana. E, prostě a si všichni vždycky naproti, že? Jo? proteiny, vitaminy, tohle. Ale člověk potom zjistí, že když je v terénu třeba měsíc a ty proteiny nemá a ty vitaminy, tak je vlastně to tělo odmítá pracovat. Jo, a tam je teď ten rozdíl, že legionář je všežaravec, ten vlastně se učí z úplně všechno, samozřejmě s mírou, protože organismus taky potřebuje vždycky nějaké cukry a, a vitaminy a tohle, jinak by to, to, cítí, že člověk je unavený, ale prostě není na té bázi té chemické, chemické struktury. Jo, když to řeknu. A tam je právě ten rozdíl, neříkám všichni, ale globálně, když to takhle zhrnu, tak, tak to funguje. A v tom je ta síla, že ten legionář, když se říká jinak, že legie, kde vždycky někde byla, tak po sobě, když odešla, zanechala nějakou stopu. To znamená, postavili školy, postavili školky, opravili mosty, udělali prostě cokoliv něco pro dobro té oblasti, kde vlastně strávili, postavili si svoje zázemí, aby dobře bydleli. To je taky několik příhod tady z toho mám i v bývalé Jugoslávii, když byla před náma francouzská armáda. Ty vlastně, když jsme po nich přijeli, tak neudělali vůbec nic. Jo. Ale to je, myslím, si právě síla té cizenské legie, že to duchovno, to jsem taky pochopil, až když jsem končil, že když mi říkali starší že, vojáci, co tam byli, tak říkali, stano, ty až jedno tady odejdeš, ty jedno odchází, tělo odchází, duch tady zůstává. A já, jo, jo, co to je, co to je. Když jsem se poprvé vrátil po třech letech a vlastně už jsem se přibližoval k té vstupní bráně, tak už jsem měl všude chlupy, mi stály jak hřebíky a když jsem zase jsem cítil, jak úplně kdy to vakuum, kdyby mě pohltilo. A ty si říkal, a to je ono. To je to duchovno, že vlastně a teď si člověk, je, šefe, co tady děláte, už jsem a vás dlouho neviděl. Já říkám, já už jsem tři roky, už jsem pryč, už jsem v jiném regimentu, že jo, a budeme cvičit, budeme trénovat. To byla první fáze, co jsem jakoby pocítil to duchovno. No a další fáze, když jsem se tam vrátil vlastně teďkom nedávno 2018 19 jako rezervista po 13 letech, tak to jsem zažil to pravé duchovno. To je, jak kdybych tam včera byl, a všichni kazdíků, co ty tady, že jo. Všechno, když řeknu, moji kolegové byli na vyšších funkcích, že jo, tohle, ale dá se říct, celý regiment jsem znal velitel útvaru byl můj bývalý velitel jakoby speciální jednotky. Gazdíku, co ty tady? Až no, přišel jsem se odpočinout, nabít energii. To Je to člověk, to si myslím, pokud to nezažije, tak to nepochopí. Ale může to pochopit zase z jiného hlediska svého, že když má třeba nějaké psychické problémy nebo mentální nevyrovnanost, tak potřebuje se nějak naplnit, nějak vyrovnat. A každý si musí najít ten zdroj, který toho člověka posílí. – Takže cílené e, nějaká školení na to třeba, jak zvládnout strach, e, jak e, si zvýšit, e, já nevím, nebo zlepšit si trpělivost, dejme tomu, jo, takovýhle ty psychický, e, taková ta psychická síla celkově tam není, to, ale je no, to součástí ne, ne, toho, vždy, jakoby... – No ona tam je, ona tam je, ale, ale není tam tím civilním myšlením. Ano, když to ano, řeknu když v příjmači, když jsme eh, eh, dostali oběd, že jo, měli jsme natácku, před obědem se vždycky zpívalo, protože jsme se učili ty francouzské písničky. Já říkám, já když jsem zpíval, tak vlastně do roga se nevěděl, o čem zpívám. No, vlastně jsem otvíral pusu, jenom vždycky jsem se snažil nějak songově do toho dostat. A když jsme špatně zpívali, tak to bylo hned, velitel nám řekl, vidíte tam ten kopec napravo, tam ten kopec nalevo a jedeme levá, pravá, levá, pravá. Přiběhli jsme, oběd jsme takhle jen, jak jsme ho dostali, tak jsme ho vysypali, vůbec jsme nejedli a tak se to stalo, že jsme nejedli třeba nějakou dobu, jo, než jsme se naučili zpívat. Takže myslím si, že mentální příprava a to výdrž toho, jak když teď v civilu když jsem dělal kurzy a různé kempy, a kluci, je, my jsme nejedli, šéfe. A říkám, tak si řekni v hlavě, že už si jedl. O, jak to mám říct? A říkám, normálně měl jsi řízek, to, co máš rád. Řekni si, že už si to měl, a vlastně dáš myšlenku v hlavě, mentálu, že už si jedl, a jsi na A prostě pokračuješ dál. A tak to prostě funguje, člověk to dokáže po určitou dobu ovlivnit. A to se naučí člověk právě v tom tvrdém výcviku, kde není žádná, když to řeknu, žádná faleš, žádné jenom teorie, která vlastně bych byl nabitej. Ne, tam je všechno v praxi a to je, myslím, nejlepší škola, která kdy e, může existovat nebo kdy může komukoliv, jakémukoliv jedinci prostě přinést něco do života. Praxe. Ve svém podcastu pravidelně zmiňuji komraterapii a není to náhoda. Na základě vlastní dlouholeté zkušenosti jsem přesvědčený o tom, že komra dokáže velmi efektivně podpořit sportovní dlouhověkost. Sám používám komra 12 let a za tu dobu jsem spolupracoval i s mnohými sportovci a komra se pro ně stala jejich osobní rehabilitační pomůckou, kterou dlouhodobě používají. Kdybych to měl vysvětlit velmi zjednodušeně, komra podporuje přirozené regenerační schopnosti buněk, jejich metabolismus, forbu energie a mezibuněčnou komunikaci. Díky tomu z komra můžete sami a efektivně pomoct svému tělu při řešení zánětu, bolesti, při regeneraci zranění nebo k posílení jeho obrany schopnosti. Z dlouhodobého hlediska tak podporujete své tělo v tom, aby se lépe zotavovalo ze zranění a z běžného potřebení a udrželo si schopnost podávat maximální sportovní výkony. O Komra se dozvíte víc na mém webu atleticlongivity.live, kde o svých zkušenostech z Komra píšu v různých článcích v blogu. A zároveň na mém webu najdete speciální kód na 10% slevu na nákup některého z Komra přístrojů. Mrkněte na to. S tím jídlem, vy jste zmínil, uh... Vlastně i ty američany, kteří vždycky měli před sebou ty proteiny hmm. a to dobrý jídlo. A já jsem si vzpomněl, nedávno jsem viděl na Instagramu jeden příspěvek od Horolezce Jaroše. Hmm. A on tam říkal, že pravidelně jednou minimálně za ten rok si dává půst, který je aspoň týden trvá aspoň týden, protože uh, zjistil, že mu to hrozně moc pomáhá, když se ocitne právě v horách v situaci, kdy dva dny nemůže jíst, tak si z toho nic nedělá, protože vlastně. už to tělo je na to zvyklý. Takže rozumím, rozumím tady tyhle ty filozofii zatím. No, no to je vlastně, člověk je, je, je híčkaný, to znamená, jak říkám, když jsem vlastně cvičil, potom dělal různé kurzy a tak schválně člověk dá třeba jeden chleba, dá mu tam jednu, jeden kousek šunky a ten člověk teďkom ten civilní, protože nebyl na to zvyklý, je, tak se kouká a říká, kde mám něco navíc, kde mám sír, nebo to a říkám, na ten zapomeň, to tady není, to je celá tvoje snídaně odchod. Jo, to znamená, že člověk je, řekneme to jednoduše, jsme rozmazlení, protože všeho je dost, všeho je i nad naše požadavky, co ani nestíháme konzumovat, a vlastně člověk, kolikrát říká mi, zajďte se podívat do Afriky. A člověk se většinou vrátí, samozřejmě v průběhu není zvyklý, tak když to řeknu, má i střevní potíže a tohle za tohle, ale o to nejde. Jde o to se kouknout, jak ty lidi, co jim stačí pro život. A člověk potom si řekne a třeba si řekne, no tak já bych si dal velký kus masa a tohle, a pak si řekne, ne, mě stačí malý kus masa. A nebo já maso nepotřebuji. že člověk se, když se nad sebou zamyslí, tak vlastně e, může žít úplně jinak. A to je právě i problém dnešní společnosti, že společnost je rozmazlená, problém ve školách a vidíme i ty mladé děti, jak nedokážou dělat e, kotol, protože e, tělocvik není, není to, co bejvávalo kdysi, není pohybek, pohyb, když to řeknu, dostatek pohybu, není volná činnost, všechno je takový počítače, elektronika, samozřejmě potřebujeme to k životu, ale myslím si, že ten koncept by se dál postavit úplně nějak jinak, no. Tím jídlem, mimochodem je taky dobrý typ, že méně jídla dává víc energie protože samozřejmě to tělo to líp zpracuje, člověk ji líp se cítí, takže opravdu není třeba, aby se člověk předspával k tomu, aby měl energii a cítil se to souhlas. A tam je silný. taky teď, co člověk jí, většinou samozřejmě, když si to známe, když jsme my vyrůstali, tak to byly jablka, že jo, tohle, co prostě dala zahrada, bylo to zdravější a v dnešní době i ty fast foody a různé tohle, prostě není, není, to zdravý. A oni to, lidi to vidí, ale peníze prostě jsou mocnější než zdraví nebo myšlení zdraví, ale i přesto si myslím, že sportovec nebo každý jedinec si může vybrat v dnešní době, že není, když to řeknou, to ovcí, která prostě jde slepě, ale řekne ne, já to nechci a to byl i můj, když to řeknu, a je celoživotní přístup, že nikdy se nebyl ovce. A když jsem odjížděl vlastně do Francie a říkal jsem, že chci jít do speciální jednotky, tak mi všichni říkali, jsi blázen, tam se nedostaneš. Já říkám, no hm, to je hezký, ale já tam chci. A vlastně 99 mi říkal, že tam nemám šanci se dostat. A 1 to jsem byl já. Jo? Takže věřil jsem si, šel jsem si za svým a myslím si, že člověk, pokud nechce být jenom to ovcí a chce být třeba tím vlkem, tak musí dát najevo, že je prostě jiný v rozhodování, ve volbě, v chování a tak dále. Když v dnešní době, co mě chybí, tak je právě taková ta čestnost a právě i jsem v, v, ve svých školeních dal pět pravidel, i jak jsem měl dětskou akademii, tak vlastně bylo nelžu, nekradu, neberu drogy, s tím rodinu a držím slovo. Kdo porušil, tak mohlo odejít, protože takové jedince já prostě cvičit nebo vychovávat nechci. A to mám i doma takhle. Mm -hmm. Vy jste, Stano, zmínil duchovno ve vztahu k, k těm legiím. A já jsem se chtěl zeptat, kolik, kolik místa opravdu jako na ten duchovní růst je v armádě, nebo konkrétně v legích, protože chápu, že legie nejsou armáda jako armáda, a jak, jaký vztah nebo jak tomu napomáhá takový ten život pomezí života a smrti? což předpokládám, jste musel zažívat docela dost často. Tady si myslím, nebo z mýho pohledu, co já jsem zažil, to duchovno je bráno tak, že vždycky, když máme nějakou velkou slavnost, tak jsou k nám přizváni veteráni. To jsou ti Asia a Mikál, to jsou vlastně veteráni, kteří vysloužili, kteří už jsou v důchodu, že jo? A člověk si s něma povídá a vlastně vidí a my, když jsme byli v příjmači, tak vlastně ten první měsíc jsme i zajeli, protože cizenská legie má svůj institut invalidů, to je takovou farmu, kde vlastně ti bývalí legionáři vyrábějí víno, vyrábějí ty prezenty, kepy že jo, a takové ty věci, prostě udržují se v pracovní činnosti a je tam ta solidarita. Jo? To znamená, že člověk s ním jí. Já, když jsem tam byl poprvé, tak jsem si říkal, jedli jsme že jo, s veteránama, co byli v Indočíně a tohle. A, vlastně ten člověk je takový starý a na vozíku a vytřepaný. Jo? A takový jako člověk si říká, a to je to stáří a tohle. A z ničeho nic přijde ještě o pět let starší jedinec a ten je vitální, a teď začne házet nožem a tohle. Říká, jo, to je pěkný blázen. No, on je takový to. Jo, že, ale člověk si vlastně udělá svůj, takový ten obraz tady toho. A ty slavnosti jsou, že když se zpívají ty písničky, když tam jsou ti veteráni, ta úcta k těm veteránům, a vlastně to duchovno je tady to dodržování tradic a hodnot, čest a věrnost. To mám i já v dnešní době to mám, když to řeknu, i zaryté v srdci, je čest a věrnost. To znamená, že člověk je čestný, samozřejmě sám sobě i ostatním, a je věrný sám sobě i ostatním. Jo? A každý si to, není to povinnost, není to povinnost, ale já to tak mám. A každý si může vybrat, jak chce žít svůj život. A ta mentální vlastně i to duchovno časem jsme taky na to nadávali, protože člověk, když musel na, jít na nějakou defiládu, tak zase to bylo žehlení, praní, tohle, že? tohle. A vlastně to člověku dojde až po určitý době. Řekneš, že tohle, ono to bylo. A proč to tak bylo? Protože to je ten celek, ta komunita. My když jsme měli Vánoce, tak vlastně já byl 15 let na Vánoce v práci, protože Vánoce to je velký svátek cizinecké legie, velké rodiny, a od nejmladšího až po generála jsme všichni v práci, protože generál dává dárky, kapitáni rozdávají, že o dárky, tohle, a je tam člověk se tam cítí, to je moje rodina. A tak to vlastně mm -hmm. je, e, la, jak se říká, legie patria nostra, je legie je tvoje rodina. Rozumím, vlastně. rozumím. A když se podíváme zvlášť na ty okamžiky, skutečně, kdy člověku jde o život, jak často jste se ucítil v takové situaci? Tak ocitl jsem se několikrát v této situaci. I z, když jsem byl v Sarajevu, tak tam byl vlastně první kontakt s mrtvým člověkem, kde jak jsme sbírali na Tarmaku lidi, které vlastně sebrové sr stříleli, tak tam bylo takové, že člověk si řekl, a co to je válka, smrt. Jo, nevinný lidi, kteří byli, když to řeknu, zavražděni. A člověk si říká, a to je ta mise. My jsme tady proto, aby jsme jim pomáhali. Jo, to znamená, že samozřejmě nebylo to, nebylo to příjemné, ten první pocit s tou smrtí, pak nám to jo, zabilo kamaráda, pak se říká, ztratil jsem kamaráda, jo? jo. a člověk si teď si říká, jsem tady správně, ale já, co já jsem vycítil, je, že ten výcvik, který jsme měli, který byl tvrdý, ale který byl vyvážený na tu činnost, kterou jsme dělali, nebo kterou jsem dělal, to je profesionální voják, mě docela, když to řeknu, zachránila několikrát a ukázala mi tu cestu. Další, druhá taková ta důležitá věc je, že, a to říkám i člověku, jestli to je právník, doktor, cokoliv jiného, že je dobré nemíchat pracovní a osobní život. To znamená, já když jsem přišel domů, nebo na dovolenou, když jsem přišel domů a byl jsem v civilu a teď se kluci říkají, říkají jo, gaz, a to, a v legích, a to. A já jsem si v duchu říkal, ty, já bych chtěl být taky takový borec. Jak oni to říkají. Já jsem dokázal úplně vypnout. Prostě armáda byla jedna věc, pokud jsem měl uniformu, a když jsem tu uniformu neměl, tak jsem byl civilní občan. A úplně jsem od toho dokázal. A to je, myslím, to kouzlo té dlouho věkosti a vlastně mentální pohody. Protože si myslím, že v dnešní době nemám žádné černé chmury. Já když chodím spát pozdě o půlnoci, stávám v 6, v 7 hodin, nebo dle možností nebo potřeby. Ale lehnu si, poděkuju za to, že jsem dneska byl a těším se, až budu zítra. Ale jestli bude zítra, to nikdo neví. Takže si myslím, že v hlavě to mám srovnaný. Jaké byly e, takové ty situace, které vás nejvíce vyzkoušely v legích? Když jste si musel sáhnout na dno, opravdu po fyzicky, po mentální stránce? Tak takových situací bylo několik člověk, když je v tom výcvikovém procesu, jestli je na stáží komando a musí sníst syrovou rybu ze vším všudy a, a 4 dní nejedl a koupe se v moři, které má 7 stupňů, jo, je vymrzlý jak ratlík. Jo. A prostě tyhle se... Ale potom člověk, když si řekne... Ono, že to jsou jak v životě, jsou vlny. Pokud to není tsunami, že to bouchne hned, ale jsou to vlny jednou nahoře, jednou dole. To znamená, že člověk, když si řekne, no dobře, tak dneska je to tak, zítra bude lépe. Jo, že se snaží se ne si nalhávat, ale snaží se dělat všechno pro to, aby ten zítřek byl lepší než ten čerešek. To znamená, že člověk sám vyspěje mentálně a duchovně na tom, že on si najde tu cestičku, kterou, která mu vyhovuje ale pokud bude dělat to, co dělá ostatní a nebude chápat, proč to dělají, tak vlastně ten člověk je ztracený. Jaké, jaké vlastnosti vaše, vaše osobní, které jste si přinesl do, do legích, vám pomohly v tom tam vytrvat, dostat se mezi těmi nejlepšími? Na druhou stranu, co vlastně ta legie zase ve vás pot, jakoby přinesla vám za nový vlastnosti, nebo jste se tam naučil? Tak to, že jsem se dostal mezi nejlepší, musím říct, že to bylo zběh okolností, náhod, ale musíme si říct, že oni sami nepřicházejí. To znamená, že já pokud, když jsem přišel a skončil jsem vlastně přímáš, přišel jsem na Kalvi, tam jsme měli 14, no, skoro měsíc, tu jakoby výsadkovou se skoky, ale já už jsem skákal uh, trošku předtím, takže jsem už měl nějaký, ale skončil jsem první z toho promo z té promoce. A když jsem šel první vlastně ten major stáže, tak jde vlastně k plukovníkovi do muzea, tam se zasalutuje, tak říká, no gazdíku, tak co by si chtěl, kam by si chtěl jít? A já říkám, uměl jsem skvěle francouzsky, že jo, tak říkám, já, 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 krab. A já říká, jo, jasně, tam, ale až za tři a půl roku, že jo, tohle vysvětloval mi, jak to funguje. Rozuměl si, já jsem mu moc nerozuměl, že ho říkám, jo, jo, jo. A říká, no tak kam chceš žít? A říkám, no já, já, já krap, že chci do té speciální jednotky, že jo. Tak zvýšil hlas, začal na, na po mě křiče a říká, jo, ti říkám poslední, řekni mi kam chceš žít. Ale upasonuji tě, než půjdeš, řekneš do krapu. A já, tak jsem gazdík, že jo, budu si stát za svým. A říkám, já chci do krapu, pane plukovníku. A vypadni, tak mě vyhodil, monitor se, vlastně ten, co nás měl na starosti, tak říká, tak co, kam jdeš? A říkám, já nevím, on mě vyhodil. Jo, ale možná tam to bylo, že prostě viděli, že jsem ctižádostivý, že prostě si chci chcít za svým, ale samozřejmě, když jsem se dostal na čtvrtou rotu, to je snajpři a destruktoři, tak jsem měl skvělé výsledky ve všem. Ve střelbách, ve sportu. jo, A to je vlastně člověk, už na sobě pracuje a ukazuje, že vlastně vůbec je hoden se ucházet do toho jít do speciální jednotky. Jo? Takže to je ta celoživotní práce, která můžu říct, začala od pěti let, když jsem začal sportovat. A co vás motivovalo v tom tam zůstat těch celých 15 let? No, motivace bylo, že než já jsem se přihlásil, tak jsem si vlastně řekl takové tři hlavní body: dostat se do legie, dostat se do speciální jednotky a vydržet tam 15 let, protože pak budu mít důchod. A vlastně, já, když jsem končil, mohl jsem pokračovat samozřejmě, ale já jsem si říkal, že jsem kreativní člověk, tak jsem si říkal, dosáhl jsem svého, už bych se tam nudil. Tak radši skončím na těch 15 letech s tím, že jsem byl šikovný, protože jsem byl dobrovolník pro všechno, takže měl jsem hodně zážitků, byl jsem na jedenácti bojových misích, zažil jsem reálné akce, prostě naučil jsem se jazyk, udělal jsem si vysokou podustovnickou školu, jo, prostě čerpal jsem, co mi legie nabízelo a když jsem odcházel, tak jsem měl nejenom výsluhu, ale měl jsem i důchod, protože za 15 let jsem si udělal 40 let, Jo, těma bonificacema a, a vlastně tím systémem, který se mohl využít ve svůj prospěch, ten jsem využil a říkal jsem si, začínám od nuly, půjdu do civilního světa a budu se snažit předávat to, co jsem se naučil. – Cíle vědomost. To je jedna z vašich hlavních asi hodnot nebo vlastností. – Jdu si za svým, jdu si za svým. – Jo, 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 rozumím tomu. Um... Pozná nějakým způsobem legionář, kdy má skončit. Třeba, já nevím, i když si řekne, chci tam být 15 let, ale po pěti letech si řekne, já už vím, že mám skončit. A nebo je tam 30 let a pak už ví, že by měl jít prostě do důchodu. Podle to čeho? Je, to, je, to si myslím, to jsem taky zažil e, s staršíma že, kolegama nebo mladšíma, to je osobní přístup. Člověk si musí sám, to je ta motivace, jo, ta cílevědomost toho, nebát se začít od nuly, nebát se prostě, pokud člověk chce, pokud opravdu chce, tak se nebojí a jde do toho. Ale většinou to je, hm, já skončím a co pak? Já nevím. Jo, to jsem říkal i jednomu majorovi, to byl Polák, a říkal, majore, vy znáte ty pejsky v, žigulíku vzadu, jak dělali, když člověk dělá, dělali vlastně jenom ano, ano, ano. Já říkám, já jsem tež a dokážu udělat, ne, ne, ne. To znamená, že člověk, i když se mu něco nelíbí, tak si dokáže prosadit, i když to může stát cokoliv. Mě to třeba stálo hodnost, stálo mě to i vysoké ocenění medaile, protože jsem řekl tři roky dopředu, že už půjdu do civilu. Bože, jsem čestný. Já jsem říkal, ne, já prostě někteří to řekli třeba půl roku před odchodem, aby získali tu medaili, aby získali tu hodnost, jakoby navíc. Jo? Ale to je osobní přístup. Nikomu to, každý si prostě dělá svoji cestičku, ale jedna věc je, je důležitá, že člověk, když odejde z té cizenské legie, tak vlastně ta legie vlastně kolikrát ani, když to řeknu, ani neví, že tam ten člověk byl. Protože to je takový šílený kolos, v dnešní době už to je skoro 200 let, od roku 1831, co existuje a nemyslím si, že se jen tak zastaví. Mm -hmm. um, mě by zajímalo po těch, vy jste říkal vlastně, že už jste odešel s tím, že jste měl nějaký, nějakou vizi, co budete dělat dál. Co následovalo potom a co děláte dnes? To je vlastně ono to... Ty tři roky, poslední, když jsem opustil vlastně speciální jednotku a výsadkový pluk, tak jsem šel do Houbaň, kde jsem právě fungoval na DSP, to je Division Statistique Protection Legion neboli Bezpečnostní složky cizenské legie, kde jsem vybíral vlastně zájemce do cizenských legií. A tam jsem se mohl sklidnit, tam jsem si i napsal, když řeknu, spisy pro svoji knihu, našel jsem si název svojí firmy, jak připravoval jsem si webovky, a když jsem přijel domů, tak jsem i máma mi řekla neboha, tak mi řekla, už se žinej, už jsi se sklidnil. Že když jsem byl u té speciální jednotky, tak říkal, ty nemusíš říkat nikomu, že jsi u armády, ten chodník pochoduje s tebou, že jo? Prostě člověk měl najet ty, ty, ty drily a byl, prostě byli jsme jak roboti. Takže já jsem se i sklidnil, hrával jsem, vlastně začal jsem hrát i hokej v Aubáni po 18 letech, že jo? Protože jsem kdysi hrával, tak třetí ligu jsem hrál, že jo? Úplně skvěle, úplně, jak kdyby to člověk hrál včera. A hlavně jsem přišel na jiné myšlenky. A to bylo to důležité, že člověk, než odejde, tak se, myslím si, musí připravit na to, co chce dělat a jak to chce dělat. Protože bylo hodně lidí, kteří, pojď, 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 já ti dám práci, já ti dám tohle, člověk odešel ven, práce nebyla, člověk byl sám. Jo? Takže já jsem byl vždycky takový ten cílovědomý a neradělám věci, když to řeknu, bez přípravy. To znamená, že jsem si všechno připravil, jak když jsem odešel, tak vlastně jsem naložil auto, co jsem, co jsem měl, přijel jsem do Prahy a tady jsem se vlastně ubytoval a říkal, začíná mi nový život. Vy jste zmínil teď, jestli udělám, můžu udělat odbočku. Zmínil jste i předtím vlastně o roboti, takovou tu robotizaci. Je v tom len tom ten klíč k tomu, že ten voják potom v té akci dokáže v podstatě vypnout a dělat, podávat vlastně jakoby ten vrcholový vojenský výkon, aniž by o toho musel přemýšlet? Funguje to tak nějaký, nějakým způsobem? No, trošku ano, ale myslím si, že člověk vždycky musí přemýšlet, protože kdyby nepřemýšlel, nepřemýšlel, tak udělá chyby. Ale je tam ten, vlastně ta robotizace, ano, ale je tam vlastně ono to je spojený všechno, je tam disciplína, adrenalin. Který je ovládán právě tím tvrdým výcvikem. My, když jsme byli, vzpomenu, jenom takovou historku na staži Komando, a vlastně tam byl takový komín vysoký 4 metry, z ničeho nic přišla delegace nějaké jiné armády, nějaký generálovi, tam byli a plukovníci a říkají, ten velitel říká, no a tady máme jednotku z druhého repu, že? to jsou takový trošku jiní vojáci, a teď my jsme museli vylít nahoru, tam bylo holano, teď jsem dal kolego jistíš mě jistím, a já teď že se jakoby tak zastrčím, aby mi dával baťohy, a to budu dávat dolů a teďkom jistí jistím a teďkom vlastně, jak jsem šel na záda, že mě jistí, tak jsem vlastně z těch čtyř metrů před toho generála spadnul na zem, že jo, na záda. Ježiš. Tak jsem se vymrštil, že jo, a říkám, ty debile, měl si mě jistit, že jo. Francouzský samozřejmě, generál s plukovníkem na sebe koukli a plukovník říká, no já vám říkám, že to jsou trošku jiní vojáci, pojďte, jdeme dál. A člověk spadnul z té výšky 4 metrů, nic se mu nestalo, byl jak guma, prostě člověk se jenom vymrštil. A to je právě to, že ten tvrdý výcvik, to tělo, když to řeknu, v třebává nebo dokáže vstřebat větší, větší újmu, aniž by ho to, když to řeknu, nějak zranilo, jo? ale má to pod kontrolou. A to je právě, to se mi stalo několikrát, takové různé příběhy, nebo když jsem byl na další, to jsem byl na vyšší stáží komando, a na konci vlastně každý jednotlivec říká se tomu zátěžová, vlastně ukončovací taková cesta, ten parkour. A vlastně každý instruktor si veme jednoho a snaží se ho prostě nechá ho tam umřít, toho člověka. Prostě já, člověk, student, prostě fyzicky, aby ho to úplně srovnalo. A kolikrát řekne, já už končím, prostě zazvoní na zvon a vlastně stáž neuspěl. Já, měl, já šel poslední a měl jsem dva instruktory. A když to řeknu, zkrátím to, doběhl jsem do cíle, tak oba dva mávli ruku a řekli, ty běž pryč, ty jsi mimozemšťan. Nevíme, co s tebou. Jo, člověk měl prostě, jsem to měl takový, že jsem byl možná jiný, ale myslím si, že to bylo tím nasazením, tou vyrovnaností, tou psychickou, tím, tou cíle vědomostí, že člověk prostě opravdu si šel za tím, co chce. Jakým způsobem v dnešní době dokážete pomoct třeba sportovci nebo aktivnímu člověku, aby se dostal alespoň blízko tady k této úrovni elitního vojáka nebo k tomu výcviku, co vy jste měl? proto, aby třeba právě podával lepší výkony v té své sféře nebo oblasti působení. Já vlastně jsem v civilu teď už 15 let, s tím, že mám za sebou školení po celém světě, jestli to jsou vrcholoví sportovci, hokejisti, kteří hráli KHL, NHL, Dukla, olympionici, atleti, normální lidé, jo, speciální jednotky. A můžu říct, že klíč té přeměně nebo k je, že ten člověk musí chtít. Pokud nechce, anebo má tu krátkodobou vizi, že teď chce a pak zase tři roky nebude chtít, tak je to o ničem. Já vlastně i s firmou IAODG, co jsem založil, vlastně International Association, Mezinárodní asociace operačních zásahových skupin, protože vlastně snažím se i spojovat ostatní, kdo co umí, tak vlastně, aby to pomohlo všem. Tak tohle jsem měl aktivně, když jsem školil, ale můžu říct, že už mi to přestalo bavit s těma lidma takhle zpracovat, protože lidi mi akurát vysáli, načerpali zkušenosti, ale nevraceli nic tomu systému. Tak vlastně jsem přešel trošku na jiný koncept, že jsem vymyslel program Pyramida bezpečí, která vytváří produktivní ochránce. To znamená, že každý ochránce musí sám na sobě pracovat, aby ta Pyramida bezpečí se byla efektivní. Jinak řečeno, v dnešní době všichni chtějí podnikat, všichni chtějí peníze, hodně peněz, kolikrát nechtějí ani hodně pracovat. Ale vlastně nemyslí vůbec na své bezpečí, na bezpečí své rodiny, na připravenosti, prevenci a tak dále. A tak dále. Jo, to znamená, že pokud člověk e, chce být součástí té, této společnosti, tak si myslím, že to je první podmínkou, aby to všichni dokázali zvládat. Ale měli bychom začít už ve školkách, ve školách a potom výše, protože i ten rodič je aktivním, produktivním ochráncem, pokud on sám dokáže zabezpečit svoji rodinu. Ale ne tím, že zamkne že jo, a myslí si, že jsou v bezpečí. Ale děti naučit, správně vychovat. Hlavní takové to trojsloví je vychovat, pomáhat a spojovat lidi pro bezpečný svět a ten koncept, který prostě chceme, aby tady byl na této planetě. A jakým, jakým způsobem to teda funguje, to samotné školení nebo ta práce s těmi lidmi, který... Ono, teď vlastně co je, že vlastně já jsem vytvořil i docela obsáhlej osobní rozvoj neboli studium osobního rozvoje každého jedince, ten člověk se teorii trošku si to prostuduje, seznámí se s tím a poté se dělají různé shlomážení, protože ta, když to řeknu, působení pyramidy bezpečí je celosvětová. Já třeba, když pojedu na dovolenou, třeba na Nové Zéland, nebo kdokoliv jiný z ochránců, z ničo nic má nějaký problém, koukne na mapu, vidí, že tam je někdo z Nového Zélandu nebo z té zóny, tak může zavolat a ten ochránce mu tam dokáže pomoci. To je právě ta pomoc, vlastně mm -hmm. nezištěně tady tím. Každý, když jsou to lidé, kteří mají celoživotní zkušenosti a už něco načerpali, tak jsou specialisté ochránci. To znamená, že oni e, můžou. E, předávat své načerpané zkušenosti skupině, kterou řeknu, dobře, mám volno, udělám třeba sraz ochránců. Vybere se místo, přijdou lidi. Samozřejmě je to tak, aby ten člověk se cítil naplněný. To znamená, že načerpal zkušenosti, pozná, pozná, ty lidi osobně. Jo, takové ty sešlosti a prostě tady, tady, když to řeknu jednoduchou věcí, dělat něco pro něco, ale ne něco za něco. A jaká je ta vize toho nového světa nebo jiného světa, jakoby, kterou chcete tímhle tím dosáhnout? Je právě tohle, že když to řeknu vychovat, já vlastně všechno, co jsem zažil v legích, tak jsem si mohl otestovat nebo jsem si to i otestoval na svých synech. A když vidím nebo mám i reakce na jejich výchovu, na to, jaký jsou, tak řeknu, uspěl jsem. Protože to říká stano, nechci si je patentovat, říkám ne, já mám doma klid. Jo? Horší je to s manželkou, že. ta už poslouchat nechce, ale já nikoho nikdy jsem do ničeho nenutil. To znamená, že ten člověk musí přijít sám, musí sám si říct, že chtěl by na sobě zapracovat. To je prostě takové nejlepší. A ta vize tady toho je, že ono to je v dnešní době to, a bude to čím dál náročnější, protože hodnoty se vytrácejí, pravé hodnoty a každý nebo většina lidí teď si dává ty falešné hodnoty jako prioritní, to znamená peníze, být bohatý jo, a takový ty hlouposti, které vlastně nás nikam neposunou dál. Vidíme to ve školství, systém školství, jaké je, jaké jsou děti v dnešní době, jo, jak fungují, jak se chovají a vlastně tam tam je ten problém. Tam by člověk musel začít, ale víme, že člověk má nějakou vizi, ale politicky nebo jakoliv jinak si to vždycky smete ze stolu, protože o to není zájem. Priority jsou úplně někde jinde. Mm -hmm. Takže víme, že ta cesta bude dlouhá, náročná. Kdo se může stát členem? Všichni, všichni, kteří ono, vlastně já jsem tohle začal, protože když jsem si přetrhl achilovku poprvé, je tomu teď tři, tři roky, vlastně potom, jak jsem skončil jako rezervista e, v druhém repu, tak po měsíci už jsem začal cvičit zase, zase jsem začal v vozovkách být e, plnohodnotný a funkční, no a pak jsem si ji po druhý, tak manželka už mi řekla, že už by se měl sklidnit, tak si dobře, tak jsem čtyři měsíce úplně vypnul, četl jsem hodně a vlastně jsem si říkal, že jak bych, bylo by mi líto e, ukončit to, co jsem dělal do posud, to znamená firmu vytvoření, hodnoty a všechno, tak jsem si řekl, jak to už mě nebaví tolik s lidma, když řeknu pracovat napřímo, ale chci, aby ten člověk pracoval sám na sobě a poté se zapojil do toho systému. Takže jsem vytvořil ten princip té pyramidy bezpečí a vlastně ono paradoxně se mi ukázalo, že ono už to je taková filtrace, protože ne každý má chuť se do toho zapojit. Ne každý má chuť, ale jakmile se tak, když si povídám s kýmkoliv, je to je skvělá, to je skvělá myšlenka, tak mu řeknu, tak se zapoj. Ale třeba buď se zapojí, anebo ten člověk se nikdy nezapojí. To znamená, že zase víme, že ty hodnoty jsou jiné a není tam právě ta hodnota, která by toho člověka udělala, přiměla udělat ten, ten krok k tomu vstupu a vlastně pomáhat a být součástí týmu, který si dokáže navzájem pomáhat. No, takže automatická filtrace vlastně se stala součástí pyramidy bezpečí. Rozumím. Kromě vlastně tady této organizace a pyramidy bezpečí jsem si přečetl, že se, že spolupracujete i s Netflixem na nějakých projektech. V čem to je ta spolupráce? Teď jsem, teď jsem spolupracoval s Netflixem na natáčení Extraction 2 nebo Vyproštění 2. Je to film, akční film a měl jsem na starosti, když to řeknu, byl jsem, moje pozice byla emergency response koordinátor. To znamená, že zajišťovat záchranářské činnosti, kdyby náhodou se něco stalo nebo prevence před samotným natáčením. Byla to velice zajímavá práce a docela skvělé zkušenosti. Měli jsme tam i tým PJ, to je paramedic jumpers, to jsou specialisté záchranáři z Ameriky, Kterýma jsem spolupracoval, ale s tím, jak já jsem zvyklý spolupracovat s ostatníma, že v Legích taky spolupracujeme. Takže bylo, byla to skvělá zkušenost, skvělí kluci a můžu, můžu jenom, když řeknu zpětně, pozitivně se na to pohlednout. Kdy můžeme očekávat extraction 2. Ono se to ještě točí. Mm -hmm. Teď ještě se natáčí, ještě to bude, myslím, poslední klapka bude až koncem března, takže ještě se točej, ale já jsem dělal teď ty, když to řeknu, náročné, technicky situace pro ten film, a teď vlastně už to je takové volnější, takže už jsem odstoupil od toho. Rozumím, rozumím. Stano, skvělý. Mám dvě otázky na konec, na závěr. Jedna z otázek je, co všechno vám život v Legích dal a co vám všechno vzal? Tak dal mi všechno to, co mám. To znamená kontakty po celém světě, poznání sebe sama, Dal mi finanční zabezpečení, protože mám doživotní vlastně rentu, důchod dal mi pohled na svět, viděl jsem zlo, viděl jsem dobro, takže těch projel jsem ku světa, poznal jsem Francii, poznal jsem mnoho lidí, znám mnoho lidí, hodně lidí mě zná. A co mi Legie vzala? Vzala, když to řeknu, nevím, co mi vzala. Protože vzala mi možná jednu věc, že když mi zemřel táta, tak se nemohl přijet na pohřeb protože se v té době byla cizinská armáda ještě, nebo cizinská legie nebyla oficiální, byla tam, byl tam paragraf služba v cizí armádě, takže mě velitel říkal, dívej se, my tě domů pustit nemůžeme, takže vlastně se nemohl odjet na pohřeb svého otce. To je jediné, co si vyčítám, protože na tátu, ten mi zůstal v srdci, že jo? a vzpomínám na něho v dobrém, ale nic nenapadá, co by mi Legie vzala. Mě spíš přinesla, než aby mi něco vzala. Děkuju. A poslední otázka na závěr. Co byste doporučil všem sportovcům a aktivním lidem, kteří to nechtějí vzdát a chtějí pokračovat dál? Vždycky je ta možnost, ale nejdůležitějším klíčem k udržování si tady toho je mít disciplínu a mít odhodlání prostě něco změnit anebo něco dokázat. Děkuji moc krát. Stano Gazdík nám dneska hostoval v Atlety stanu děkuji moc za hostování, rád jsem, moc rád jsem vás poznal. Děkuji za pozvání a snad někdy příště. Držím palce, ať se hm. daří. Mějte se hezky, nashledanou. Děkuji, pokud jste si poslechli tento rozhovor až do konce. Mrkněte na web athleticlongevity.life, kde najdete další zajímavé rozhovory o sportovní dlouhověkosti, nebo si podcast vyhledejte na Spotify, Apple Podcast nebo Google Podcast a určitě se přihlaste k odběru. Partnerem Atletic Longevity je Komra, což je přístrojová rehabilitační terapie pro osobní použití, která šetrně a spolehlivě regeneruje svaly, šlachy, úpony a klouby a veškeré přirozené funkce organismu. Více se o komradu zvíte na mém webu atletikulongivity.life a v blogové sekci. Děkuji, mějte se fajn a zůstaňte na špici.